čtvrťáci, vítám vás u další hodiny českého jazyka na dálku. Dnes bychom si měli společně zopakovat základní skladební dvojice, o kterých jsme si povídali už v třetím ročníku, a navážeme na to ještě jedním novým učivem. Co je tedy základní skladební dvojice? Už ten název základní, to znamená, že je to základ něčeho, to nejdůležitější. Dvojice bude mít dva členy. Z učiva o slovesech víme, že nejdůležitější částí věty bývá sloveso. Pojďme si nějaké napsat. Běhat. Co myslíte, je to věta? Poznali jste určitě, že tvar, který jsem napsal, je infinitiv. To znamená, že z něj nedokážu určit mluvnické kategorie. Osobu, způsob, čas, číslo. Musím tedy nejprve mít nějaký určitý slovesný tvar. To sloveso musím nějak vyčasovat. Já ho tedy změním a mám slovo běhá. Z toho už si dokážu představit, kdo. Bude to nějaká osoba, kluk, holka, dítě. Vím, že ten děj probíhá právě teď. Samotné toto sloveso může být větou. Běhá. Když budu mít kolem toho další věty, dokážu i určit, kdo a podobně. My ale u takové jednoduché věty nezůstaneme a trošku si ji rozvineme. Základem je tedy sloveso. Tomu slovesu, tomu určitému slovesnému tvaru, ve větě říkáme přísudek. Abych měl opravdu základní skladební dvojici, potřebuju toho parťáka, to znamená podstatné jméno nejčastěji, které mi bude vyjadřovat, kdo ten děj vytváří. Já tady dodám třeba Ondru. Mám tady podstatné jméno v prvním pádě, kdo, co, Ondra. A toto podstatné jméno bude podmětem. Není to ale jenom jediná možnost, co může tvořit podmět. Tím podmětem by mohlo být klidně zájmeno. Mohl bych tu mít on běhá, ona běhá. A ještě i další slovní druhy, jako třeba přídavné jméno, číslovka, citoslovce. Ale o tom až v dalším ročníku. Takovéto větě, kterou tvoří pouze základní skladební dvojice, říkáme holá věta. Kdybych ale přidal další slova, vznikne mi věta rozvitá. Pojďme si to ukázat, že to není nic těžkého. Můžu třeba vidět, jaký Ondra. Náš Ondra běhá a můžu přidat kde. Umažu tečku. Venku. Přidal jsem tam zájmeno, přidal jsem tam příslovce a vznikla mi rozvitá věta, která obsahuje jednu základní skladební dvojici Ondra běhá. Určitě si vzpomenete, že základní skladební dvojici jsme si z té věty vždycky vypisovali do takových těch bublin, takže běhá je přísudek. A kdo běhá? Ondra. Tuto dvojici jsme spojovali dvěma čarami. Zapisujeme tu dvojici ve větě vždycky tak, jak to v té větě jde za sebou. Kdybychom měli
nejprve sloveso, potom teprve podstatné jméno, ten podměr, tak by to pořadí bylo jiné. Na základě toho jsme schopni poznat, jestli se jedná o větu nebo o souvětí. Věta bude mít jednu skladební dvojici, souvětí bude mít skladebních dvojic tolik, kolik má vět. Připomeňme si určování skladebních dvojic. Ptáme se, co dělal včera tatínek? Natíral. Kdo včera natíral nový plot? Tatínek. Máme základní skladební dvojici, tatínek natíral. Natíral je přísudek, tatínek je podmět. Pokud větu tvoří jenom základní skladební dvojice, mluvíme o takzvané větě jednoduché holé. Pokud do věty přidáme další slova, vznikne nám věta jednoduchá rozvitá. Má jednu základní skladební dvojici, Ondra běhá. Jednoduché věty můžeme spojovat do souvětí. Máme tady příklad souvětí, které má dvě věty a má i dvě základní skladební dvojice. Pojďme se teď podívat na některé zvláštnosti, na které si musíme dávat pozor. První, s čím se můžeme setkat, je věta, ve které podmět neuvidíme. My ho neuvidíme, ale přesto v té větě bude. Pojďme na příklad. V této větě vidím slovesný tvar hrajeme si. To by byl náš přísudek. Ale kde je ten podmět? Dokážu já říct, kdo si to hraje venku? Ano, zeptám, kdo si hrajeme venku? Odpovím zájmenem my. A protože to zájmeno v té větě není, dal jsem ho do takové čárkované bubliny, abych naznačil, že ten podmět tam je, ale není vyjádřený. Já jsem si ho musel domyslet. Jde pořád o jednoduchou větu, má celou základní skladební dvojici, ale její podmětová část není vyjádřena. Můžeme se ale setkat také s větami, ve kterých podmět nejenže nebude vyjádřen, ale on tam vůbec nebude. Nelze ho určit, nelze se na něho zeptat. Ku příkladu věta. Já se můžu zeptat, co se dneska venku děje. Odpovídám slovesným tvarem prší. Ale nemůžu se zeptat, kdo co prší. No, ta odpověď tam není. Proto mluvíme o takzvané jednočlenné větě. Kdybych ale chtěl, dokážu ji přepsat na větu dvojčlenou. Mohl bych říct, dnes venku nepadá déšť. A už bych tam měl dvojici, nepadá déšť. Speciálním druhem potom budou věty, ve kterých základní skladební dvojice vůbec není. Můžeme se setkat s různými nápisy, které nám něco zakazují, přikazují, nebo nám někdo dává nějaký rozkaz. A ten je většinou formulován pomocí například infinitivu, když máme třeba zákaz nebo příkaz stát. No, zařve na vás třeba pan policista stát, ani hnout. Tato věta nemá základní skladební dvojici. Ona už to v podstatě ani není věta,
odborně se tomu říká větný ekvivalent, ale to my pro naši práci vůbec nepotřebujeme. Nebo mohl bych mít větu, která bude vyjadřovat nějaký můj pocit. Je mi smutno. V této větě taktéž nemohu určit základní skladební dvojici. U podmětu se můžeme dost často setkat s tím, že ho nebude tvořit jedno slovo, ale více slov. V této větě je sloveso, co dělají Mirka a Jana? Si hrají. To máme přísudek. A ptám se, kdo si hrají? Odpovídám. Mirka a Jana. Takovému podmětu říkáme, že je několikanásobný. Má několik členů. Nemusí být dva, může jich být opravdu velká spousta. V pracovním listě si vyzkoušíte, zopakujete určování skladebních dvojic a až budete mít hotovo, posuneme se k další látce, která se základními skladebními dvojicemi souvisí. My už jsme si ukazovali, že to sloveso má vždycky takový tvar, aby odpovídal tomu podmětu. To bude to, co nás teď bude zajímat ze všeho nejvíc. Jde o takzvanou shodu přísudku s podmětem. Pokud tedy máte hotový pracovní list, na kterém jste si měli procvičit základní skladební dvojice, můžeme se podívat na učivo o shodě přísudku s podmětem. My umíme vytvořit správný tvar slovesa, umíme ho vyčasovat. Nikdo z vás by určitě neřekl, maminka připravoval oběd, nebo tatínek pracují v továrně. Víme, že musí být maminka připravovala, tatínek pracuje. To by nebyl opravdu takový problém. Ale čeština je v některých ohledech záludná a jednu záludnost nám připravila v minulém čase. V minulém čase, zejména tedy v množném čísle, je problém někdy s určením správné koncovky. Pojďme si teď společně ukázat, jak na to. Něco jsem tady stvořil. A pojďme se podívat, jaké přísudky bychom k těmto obrázkům mohli dodat. V jednotném čísle to bude jednoduché. Co dělal pes? Štěkal. Co dělal strom? Strom na zahradě. Stál. Co dělala květina? Voněla. Co dělalo miminko? Plakalo. Já si můžu, pokud chci vědět, jaká je správná koncovka, s jinou barvu, tady máme A, O, v mužském rodě koncovky nemáme, mohu si pomáhat tím, že si budu ukazovat. Mám ten pes, ten strom, ta květina, vidíme A, a to miminko, O na konci, O v tom přísudku.
problém nastane v množném čísle. Když tam nebude jeden pes, ale budou dva, tak už to budou, ukážeme si, ti psi. A to ti nám napoví, že koncovka bude štěkali. Na stromy si ukazuju ty stromy a koncovka bude tvrdé i stály. Na květiny si ukážu ty květiny a zase vidím koncovku voněly. Na miminka si ukážu ta miminka, co dělala, plakala. Pomůcka s ukazovacími zájmeny je docela jednoduchá a nemusím si tak pamatovat, v jakém rodě jaká koncovka je. A skoro vždycky s touto pomůckou vystačí. Opakuju, ti psi štěkali, ty stromy stály, ty květiny voněly, ta miminka plakala. Tady se dost často v tom středním rodě chybuje, plno z vás si ukazuje místo ta, tak si ukazuje ty miminka. Ale pozor, jsou to ta miminka. Na tom by nebylo opravdu nic zas tak těžkého, problém ale nastane, pokud budeme mít několikanásobný podmět, to znamená, že ho tvoří více slov, více podstatných jmén. To si teďka ukážeme. Variant, které mohou nastat v několikanásobném podmětu, je velká spousta. My si pro letošek vybereme jenom jednu z nich a ukážeme si pomůcku, která nám pomůže s rozhodováním, jaká koncovka bude v přísudku, který je v minulém čase. Já vám často kladu na srdce, kluci, že děvčata mají přednost, že byste je měli pouštět do dveří. Ale v češtině tato přednost neplatí. V češtině má přednost mužský rod životný. Co to znamená? Pojďme se podívat na náš podmět. Já ho nejprve podtrhnu. Ten podmět je, kdo běhali venku? Jana, Radka, Milan a jeho štěně. Z jakých slov se ten podmět skládá? Bude nás zajímat jejich rod. Ta Jana je rod ženský. Ta Radka rod ženský. Ten Milan mužský životný. To štěně rod střední. A co já si teď mám vybrat za koncovku? Ženský rod má tvrdé I, střední rod má v množném čísle A, mužský rod má měkké I. Proto platí pravidlo, že v češtině má v takovýchto případech přednost vždy mužský rod životný. S nadsázkou říkám, i kdyby tam bylo 100 žen a mezi nimi jeden muž, jedno zvíře v rodě mužském, třeba jeden pes v rodě mužském životném, tak v tom přísudku nám naskočí měkké I. Jaká koncovka tam bude, určit všechny členy, respektive můžu přestat s určováním ve chvíli, kdy tam narazím na jedno slovo v rodě mužském životném. V tu chvíli musím napsat měkké I.
Problematika shody podmětu s přísudkem je, jak znovu říkám, složitější. Ale všechny další možnosti, ke kterým může dojít, se budeme učit až ve vyšších ročnících. Vy si tedy udělejte cvičení na pracovním listě. Máte je nachystána tak, abyste si tam vždycky nejprve našli podmět, buď si na něho ukázali, když to bude podmět, ve kterém budou všechna slova v jednom rodě, abyste si pomohli ukazovacími zájmeny, ty, ti, ta, nebo abyste si určovali rody a podle toho se rozhodli, jaká koncovka bude v přísudku. Já věřím, že vy jste moje šikulky, že to zvládnete a že to pro vás nebude zase nic tak těžkého. Pro dnešek se s váma loučím, mějte se krásně a těším se na shledanou.